kluk. Ne, ale jako Elišku děkuji. Holka. Sedí doma, večer jen večer, to si dují knížky, dál tam je přečet. Mráč je lepší, než vyčel zlatá, spolu ledně kdysi, už mu táta. Holka nebo kluk, je to asi fuk, dívej z boka a zraníš trému. Holka nebo kluk, teď už ani mu, noci štěstí přeje odvážnému. Tak ať si to zkusí.